tak záleží, kde máte dlouho, vej. Ano, to je minimálně 4 roky. 4 roky. Do vany, teď já bych klamala. No, to až se bude koupat, tak jde do vany. Jdeš to tomu dávej, to já, ale to máš to. A já jdu potom, ale. Zdraží, že to někam stovej, že on to koupá. On to potom nějak se nějaký dělaný, a už se nakoupne. To dneska bude koupat škopku, tak jdeme, že? No, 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 děláme to chvíli, to je vždycky na vždycky, ale máme tam vždycky a... Potom půjde víc. To je to. To tam bude teďka dělat gumou. To je hezká. Číča. Číčina. Podívej se. On tam to proskakuje. Já byl be... Tohle nejsem na své věci, opravdu, ale... Maxi, co to je? Však to je věc udělat do té gumy díru. Když tam máš ten nový... Ten ty dráty, já to dělala a... Ty víš, to ti jde. To je doma.